Zdravím vás, jmenuji se Gabriel Maky a působím jako viceprezident pro obchod ve společnosti Procter & Gamble ve střední Evropě. Během své kariéry jsem působil jako obchodní ředitel, country manager a vedl několik mezinárodních divizí. Společně s Laba jsme pro vás vytvořili tento 6-týdenní kurz, během kterého vám předám své znalosti, zkušenosti a naučím vás, jak je využívat v praxi. Během 12 lekcí se mimo jiné naučíte strategické řízení a rozvoj obchodu, budování obchodní organizace, realizace obchodních cílů a řízení vztahu se zákazníky. Součástí kurzu bude i rozbor konkrétních příkladů a domácí úkoly, kde si své zkušenosti budete moci vyzkoušet na konkrétních příkladech. Registrace již byla zahájena, neváhejte se přihlásit, budeme se na vás těšit.